Jak bych popsala Chicago? Za prvé je to město ve Spojených státech amerických, ale je to město, ve kterém se v roce 1924 ve slavné éře chicagského zločinu odehrál skutečný příběh dvou vězenkyň, vražetkyň, které zabily, zastřelili své milence. A podle tohoto skutečného příběhu muzikáloví tvůrci vytvořili krásný, temný příběh, který se odehrává také v Chicagu v roce 1924 a teď po 100 letech ho uvádíme tady v Národním divadle na Rostoslezském divadle Jiřího Mirkna. Roxy Hart je hodně jako vypočítavá a je prostě zábavná, je taková barevná s tom hraní, to mě na tom fakt baví. Myslím, že má takovou perfektní jako linku v tom příběhu. Mám hodně ráda celou scénu soudu. To je taková moje oblíbená pasáž. Mám hodně ráda písničku Roxy a Me and My Baby. Hanka má na mě další otázku, tady dramaturgině mi to tady takhle zase řekne do výstřihu. Ráda bych se zeptala na choreografie, které jsou v tomto muzikálu neobyčejně obtížné. Simča Machovičová nám postavila nádhernou choreografii k písničce Roxy právě. To mám fakt ráda, ale co Cocmorej zase udělal perfektní Me and My Baby a myslím, že to perfektně doplňuje ten jejich styl, že Simča je taková ženská, jak ona to říká, sensuálna. A Laco zase říká, že to musí být revuálné, taková kabaret nebo něco takového. Takže to si myslím, že je přesně, co se tady v těch dvou choroškách tak jako mísí. Musím říct, že asi si neumím představit, že by žádná část nebyla, takže já mám ráda úplně celé. Že bych nechtěla říct jedno číslo, protože každý má něco jiného a já se těším, jak je to po každý jiný. Když na Chicago, tak do Ostravy.